Vítejte u Hraj se mnou, hračky pro děti. Dneska tady máme zase další šálové video. Je to opravdu jednoduché u háčkování v polosloupečkách. Perfektní návod pro začátečníky. A samozřejmě budeme pokračovat háček. Já tady mám 9 pro tlustou šálu. A tímto utíká hodně rychle a spíše to takový tlustější šál z tlusté vlny, už tak jako na podzim nebo dokonce na zimu. A jak vidíte, má ta vlna různé barvy a máme tu vždycky jednu vlnu. Použila jsem tedy několik klubíček. A do toho se teď pustíme. Jak vidíte, dohromady použiju 6 různých klubíček. Každé klubíčko má 50 gramů. Je to Wolke Hagenbad Roots kolekce. A tohle je 69 číslo. Ta žlutá barva je 22 a 48. Tahle vínová barva a budu tedy kombinovat tyhle 3 barvy. Každá barva tedy bude v té šále 2x a začnu tou žlutou barvou a 97% vlny a 3% polyamid. Můžete si to samozřejmě nakombinovat jak chcete, ale je to pro 8 až 10 háček a já, jak jsem říkala, mám 9 háček a už se do toho tedy pustíme tou žlutou vlnou. Začneme. Já už jsem si našla začátek z prostředku a začnu řetízkovými očky a vezmu 20 kousků, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 a 20. A to myslím, že je pěkná šířka na tu šálu. A ještě 2 očka do výšky. A teď budu pokračovat dál v polosloupečky. Zapíchnout a ty 2 poslední vynechám a jdu do toho 3. očka. Ta 2 jsou tedy, jak jsem říkala, jenom do výšky. Tak a teď zase přetáhnout do dalšího očka, protáhnout a až nakonec stejným způsobem. A teď jsem se dostala na druhou stranu a teď si vezmu 2 řetízková očka, otočit a budu zase pokračovat nazpátek. Až zase na druhý okraj. A takhle vypadá ta druhá řádka, jak jsem říkala, všechno v polosloupkách a zase 2 řetízková očka, otočit a zase nazpátek a skrz 3 až zase na opačný konec a tohle budu dělat, až než mi dojde tohle klubíčko. Tak. A teď jsem už uháčkovala celé klubíčko té žluté barvy. Tady vidíte, jak to všechno přebíhá. Zatím toho tedy moc není, tak zhruba 20 cm. A teď změníme barvu a to bude ta červená nebo ta vinově červená barva. A teď zapíchnu sem a mám 3 očka na háčku
ale už udělám ten barevný přechod a tady mám tedy začátek toho dalšího klubíčka a vezmu tedy červenou na ruku a skrz ty tři to protáhnu. A tady mám vlastně už tu červenou na háčku a můžu pokračovat dál v háčkování. Tohle samozřejmě musím potom ještě zapošít a teď vezmu zase dvě přetisková očka do výšky a tady vlastně nevidíme to červené, to vidíme jenom to žluté a tady mám už tu výšku v té správné barvě a otočíme a budeme pokračovat zase stejným způsobem, skrz tři, zapíchnout, skrz tři a takhle zase až na konec, tedy ty polosloupky. A takhle budu vlastně dělat všechny ty barevné přechody. Tak a já už jsem v mezidobí použila všechny moje barvy, to je tedy ten začátek, ten žlutý a tady mám už poslední modrou a to už jsem zatáhla a to už je tedy ten konec a ta žlutá to byla tedy první barva, kterou jsem uháčkovala a tady je ta první modrá, potom ta červená a potom zase žlutá a tyhle konce tedy samozřejmě musím ještě spojit a budu mít pěkný loop šál a tady to vlastně vytáhnu kompletně ven a tady máme ještě ty různé příze, to musím samozřejmě ještě zapošít a schovat, ale nejprve vlastně spojím ten začátek a konec. Tak a přiložím to takhle k sobě. Jak vidíte, je to stejná šířka a tady mám vlastně jehlu, háček už nebudu potřebovat a to je tedy stejná jehla, kterou budu potom i zapošívat ty volné příze a tady to vlastně jednoduše protáhnu z prvního očka do prvního očka. Teď mi to vypadlo. Tak. A pěkně, pevně zatáhnout. A tady skrz. A protáhnout. A spojit. A teď jsem zase té modré. A zase do dalšího očka. A skrz. Do dalšího očka z té žluté. Pěkně, pevně zatáhnout. A takhle to bude vlastně spojené dohromady. A ta modrá na téhle straně je jenom trošičku vidět a tady zase skrz obě očka a protáhnout a tady zase skrz a skrz tu žlutou část a takhle to udělám až nakonec a oba konce máme teď spojené a hezky to leží na sobě a tady to můžu ještě zauzlíkovat, to ještě protáhnu a udělám tady ten uzlík, pěkně, pevně zatáhnout a tím to musím ještě samozřejmě zapošít a už
už mám tedy všechno hotovo, takhle pěkně měkoučká a tlusťoučká ta šála. Jist, tady je tedy to spojení. Člověk to samozřejmě může nechat i bez toho, že to vlastně nespojí, že to vlastně bude mít dva konce, to jde samozřejmě taky, ale já jsem si chtěla vytvořit loop šálu a ta s tou vlnou se opravdu hezky pracovalo. Vlna je krásně měkoučka, já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo, budu se samozřejmě těšit na vaše komentáře a třeba na vaše nápady, co bychom si měli ukázat příště. A kromě komentářů se taky samozřejmě budu těšit za palec nahoru. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. Je tam opravdu velká spousta různých návodů a nápadů. A ahoj zase příště.